Ale potřebuji hit na CSka, kámo. Zase nespojím milu, když mám vole 20 CS pod věžou. A všech viděl, těch 20... Viděl, jsem jo, jo. Všech těch 20 CS misnou, protože ten retard nehituje CSka prostě. Kde jsme, vole? Ale ten jinak se docela na tiltu, bych řekl. Mě mohl zabít, ale dal press S a AFK. Kámo, já tomu člověku řeknu, aby na mě počkal. A on prostě na mě nepočká. Ale možná tak pitě není, já jsem to jen. Do hajzlu! Já jsem zapomněl, že i když neprosím double, že mi to pomalí a tak. Kurva. Jsem se díval na to plane a oni nás tady divovali, lol. Můj pocket pack nevyšel. Ne, já ještě otočím, ale trochu jsem to debal. Protože to je tak retardovaný, že ty i když jí nehodí žádný spell. To bylo to, možná mohl mít ten heal spell odradl fakt pěkně. What? Já mám tam bakale. Tak to jsme na piči. Jsem to naintil zase, ty vole. Ty vole, co se děje, já jsem tak bad. Jsem flashnul a miskliknul jsem si auto tak na Alistara, protože ten člověk, ten cápek je tak třikrát větší než Tristana, ty vole. A byli na sobě. Ten vazofa. Ale vole, zase. Hej, zauj to. Zauj to posmrtila jako jo. Ale vole, kolikrát mě chcou divenout na tom botu do háje? Tady zůstanu pro plejtík jeden. No, to si háj tam. Já zase ten dobrý champ tady, jak ale. Ale vole, proč šla blíž? Není, blíž? Ona mě... No blíž. Já bych ti zabil jedna ve jedna, kdyby tam nešla. A dala jí 600 buildů. Tak já si nabídnu red. Hele, dnes nesvapuje. Zavardila to tady, ale. O, Lise ne tady, no. Dívej, dívej, dívej. Já tady nabejtím, dívej, dívej. Já jdu. A. Já si myslím, že to bude Alistar. Jaká ale... jsem, jo, Alistar tady. No já tady musím zůstat, ale někdo musí jít na blok. Hodilo by se nám tady fightit. Jo. Okay, jdu tam. Bude tam ta Fiora dřív, jo, bach. Chyba, no. Jsem tady? Jo. Toho mám. Oh, sorry. Máme blutej blučka? Ne, a Kali nám zabíjí celý tým. No, já musím jít defovat bot asi. Protože Tristan jde pro druhou zuretu. Ach jo. Ty vole, prostě na mě jí dala 600 goldů a teďka je to 1v9 champ. Hej, prostě jak my můžeme prohrát tu hru, jenom na to, že mám prostě vybrstěnýho midaře, který prostě jde na bot lane. No a mě, já jsem kvůli tomu myšlutej tam... vole ještě z Akali. Ale já tam chcípnu na bot lane a chci jít zpátky na bot lane a ten cápek udělá to, že jde na bot lane a zůstane na tý bot lane 2 hodiny. Prohrajeme celou hru na to, ty vole. A pak ještě pinguje mě, že to je moje chyba. S tím svým duo jungler. Já jsem jako nechal v jungli s tím, že prostě to posmurf jako duo, jenže ten midlaner je trochu ztracený, se mi zdá. Ne, jo. Okay, nemá flash Tristana. Jak tomu tohle nemusíš nepřed. Hej, ten člověk je hrozně tiltlej. Jako Fiora tady není, já mě káš netahla vole v opět.
No, batlenka padne, ale proti mi tady nemám ani parcel tady proti ty jakale. To bylo pomoct tady. Ok, valem. Potřeš furt? Jo. Jdem barona. Ok, Fiora jde. Fim. To je v pohodě. Jdu tam, jdu tam. Nemá invy. Kdo to flashoval? Jdu tam, jdu tam, jdu tam. Tak jsem zpomal ty vole té. Nice. Bacha na tu akali někde spaňku. Jo. Ale nic to se nevezmem ty vole. Tak to ani já vemu draka, to bude pohodička. Hele, já až budu mít mo. Což teďka budu mít. Tak jsme v klidečku. Tak podle mě dám 1v1 i ty akali. No jako je, nevím. Akorát náš tým to zas inky. Ale proč šli pro další turetu, to nedává smysl. Já jim to ještě pinguji, že už jsou živí, že tam půjdou, volá oni, no, we don't care. Jak můžou ti hráči být tak bad, ty vole, to je úplně mě. Tristan je na botu. Tak je pohodička, podle mě. To nehodnu. Ne, no. Nope, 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 nope. Fiora má flash. Wait, what? Tak to jsem nečekal, že mě vymaže. Ok, to máte. Kurva. Listen bat. Ježíš, kolik mi dala? Je tam to zatipnej na mě. Čeli? Nice, to je good, či jako lidé. Nebo nemůžem? Jak bych, že nemůžem? Ty král, to jsem dostal ta bomba, nejsem tak tank. Ježiš, to to ví, kde byl, má Tristan na D, Tristan na D? Je, je. Jdu tam. A někdo bejtku defovat. Ne, zaubírače hantí Fioru, vole. Já po ní půjdu asi tady. Tohle je do rupažedle. Nice. Ok, a kalita troubla. Ok, teď můžem hodit ten buff. Tak jde mi ten ale. Ne, ne, nemůžem. Naší. Mám tady stanu. No ale Fiora endla hru. Aha, kurva, to jsem posral. Jup. Jsme neměli takhle deep, když jsme vzali ten kill. Jsme v pohodě mohli clearnout wavy a čekat, než to ser nám objeví inhiby. Jo, dobrý bomby jsem poslal tý tady staně, ale... Když ta hra byla vyhraná, pak na mě dala 700 ty vole akali, pak Olaf jí dal 800. Jep. Ta hra byla. Jak lembole, když ve 3 ze 4 her hitnu retardy. Nech se tiltnout. Když jsi dobrý, tak to vyhraješ. Já když bych uměl hrát Vayne, tak tuhle hru potahám. Ale já se ji učím hrát, protože je to novým. Jak je tomu resetu důvod? Posral se matchmaking systém v solo queue na high elu, kdy high elo hráči jako jsem já třeba, když mám teďka mám 600 LP v challengeu, tak z nějakého důvodu hraju s Diamond 2 hráčem a solo queue. Nevím proč, prostě to tak je. A kvůli tomu, oni se to snažili fixnout měsíc, nešlo jim to fixnout, tak se rozhodli, že to celý resetnou.
když jsi v D1, tak se ti jenom posune se dostaneš z Diamond 1 do Diamond 2. Proč se začali hrávat Inspiration jako druhý na ADC? Protože ty sorcery dostali, Tide of Absolute Focus dostalo nerf. Tady tohle jako v solo queue na hovno, protože ty hry se stejně nedostanou do dlouhé doby, moc dlouho v tom solo queue. Všeobecně boty zadarmo, upcookie zadarmo, dá ti to 400 zlata zadarmo.